Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme LED žárovky, protože budou Vánoce a určitě všichni už máte, no většina z vás už má nainstalované žárovky Barkde, takové ty vánoční a tak já jsem teď, to tak napadlo, už je tma venku, je asi 8 hodin večer. Mě napadlo, že natočím o tom video, jak jsem si to tady udělal. A začneme mojí výstavkou modelů. Víte, je to nádherné. Tak to vlastně vypadá. Nejdřív vám popíšu ty modele. Tady je HC-130J, americký letoun, který, jak bych to řekl, no slouží prostě k přepravě vojáků jídla na frontu, jako dopravuje vojáky a tanky na frontu a tak. Tady je Boeing 737 a to znáte asi všetci. Takové letadlo, když napište mi do komentářů, jestli znáte Iron Maideny. Ti, kdo ho znají, tak by měli vědět, že Boeing 737 je letadlo Iron Maidenu, akorát, že já mám jinak na 3T. Potom je tady Mary Queen 2, to je takový parník, loď, je v Anglii. Potom je tady MUV 20 ČD, je takový vozík, ten vozík se jezdí po nádraží a rozváží takové ty kufry a tak. A potom je tady dvouplošník Fokker 7. Sloužil za první světové války v Velké Británii. Potom tady je Zetor 50 Super, ten znáte určitě všichni, kdo bydlí v Česku, musíte znát takového Zetora klasického. Klasický Zetor prostě. Nejpěknější model, co jsem kdy udělal. Už poznáte podle toho komínu teda. Ten z drátu ze sponky. Potom je tady Messerschmitt Bf 109G. To je německý bombardér, myslím. Já nevím, co to je, myslím útočný letoun. A něco takového. Tak to prostě je. Sloužil za druhé světové války. Potom je tady, jak se to jmenuje to letadlo? Fokker, myslím Fokker, nevím jak. A ten je britský. Toto už je teda bombardér. A je dost rychlý. Takže to by byly ty modely a teď jdeme na ty žárovky. Tady je začátek, zapojil jsem si to do zásuvky normálně, tak toto vede. Tak, tady, tak to osvětluje. Tak teď podíváme z dálky. Vidíte, že to vypadá dobře. No, tak to pěkné nádhera tady. A teď jdeme na tu vtipnou část, co jsem si speciálně pro moje diváky připravil. A budeme si číst návod na obsluhu. Ty žárovky jsou koupené od Vietnamců. Tady. Tak to ještě všetci víte asi, co to bude za návod. Takže nebudu zdržovat a jdeme na to. Návod k obsluze. Než začnete, přečtěte si prosím přiložený návod. Sada světel v balení by neměl být připojen k síti.
Žárovky v lampy nejsou vyměnitelné. Pokud žárovky jsou poškozeny, že nemůže být nahrazen. V tomto případě může být sada světel nesmí. V tomto případě může být sada světel nesmí používat Co to je sakra? To položím si na kameru. V tomto případě může být sada světel nesmí používat. Odpojte jej od elektrické sítě vytržením zástrčky ze zásuvky. Aby se nedotýkejte součástí umístěných pod nebezpečné pro život elektrickým napětím. Žárovky jsou připojeny trvalé rámováno, nemohou být odstraněny a nahrazeny. Nelze instalovat sadu v místě vystaveném hřejání oděru a poškození kabelu. LED nepokrývají jiné objekty. Teď to bude nevtipnější, pozor na to. Nevstupujte na lampy a namočte jej do vody. Vidíte, tady to možná bude vidět. Tady. Nevstupujte na lampy a namočte jej do vody. Namočte jej do vody. No, tak kdybych to dělal podle tohoto návodu, tak už asi ty žárovky nesvítí a nejsou na světě. Ani já ne. Světla určen pouze pro vnitřní použití. Pokyny k instalaci. Pokud je lampa se nachází v chladu, nepřipojujte jej k napájení, pouze pak získáte. Já chcípnu. Pokud je lampa se nachází v chladu, nepřipojujte jej k napájení, pouze pak získá teplotu alespoň 22 stupňů. Pokud soubor má další zásuvku a chcete kombinovat s dalším souborem, musí zajistit, aby připojovací zásuvka vysle nahoru. Max lze připojit 2 sady. Nezapomeňte, že každá zásuvka koncovka musí být utěsněny. Konečně. A teď bych vám chtěl ukázat něco, co jsem si vyrobil já sám. Toto je trafo. Určitě jste si všetci všimli, že u televize máte takovou jak kdyby nabíječku. No, tak toto je staré trafo. Je tam napsané Zolan, že se to jmenuje. Vidíte Zolan. A já jsem to odpojil od antény, od staré televize. A odpojil jsem na to žárovečky na malý stromeček. Nebliká to, jenom to prostě svítí takto. Jsou tam 4 žárovky. A moc to nežere teda. Musím říct, že to fakt moc nežere. Jenom jak 100W žárovka. Nedělám si srandu. Žere to asi jak 8 takových LED žárovek. Ale je to dobré, dám si to asi do okna někam. Nějak. Takže to by bylo tak k tomuto videu všecko. A nevím, co už bych řekl. Vidíte, že mluvím tak čudně, ale jsem Moravák.
tu z Moravy, tak omlouvám se, že mluvím tak divně. Pro Pražáky toto je divná řeč. Zdar u dalšího videa. Jo, neberte si to Pražáci nijak vážně.